Já jsem byla minulý týden nakupovat. Měla jsem roušku, byla jsem za Exota, byla jsem jediná, kdo tu roušku měl. Někteří lidi se mi vyhýbali. Já jsem za Exota i bez roušky, takže já jsem na to zvyklý. Já ještě jenom bych vás chtěl, myslím, že si tady v tomto, na tomto území slovanském vždy podáváme ruce. Já bych teď doporučoval normálně, asijsky, buddhisticky, pojďte se sobě jenom klanět. A nebo nejlépe nikam nechodit, ano. Stejně jako já. A sahejte na sebe, když už musíte, tak v rukavicích, ano? Jako takhle, jo? Tak ty seš moc hezká, jenom v rukavicích. Hlavně všem pevné zdraví a já věřím, že to dáme a nestyďte se. Nestyďte se, klidně s rouškou pojďte. Samozřejmě oblečení, ale s rouškou.